Města. Pulzující lidská mraveniště. Centra společenského života, práce, obchodu a zábavy. Městské oblasti po celém světě prožívají za posledních 20 let dramatický růst. V současnosti v nich žije více než 3,5 miliardy lidí. Největší změnu zaznamenávají zejména v rozvojových zemích, které přecházejí z venkovských ekonomik na ekonomiky městské. Světová populace se od roku 1960 do roku 2020 zdvojnásobila. A očekává se, že v roce 2050 bude počet obyvatel planety téměř 10 miliard. 99% tohoto populačního růstu a 50% toho městského se děje v rozvojových zemích. Podle programu OSN pro životní prostředí žila ještě v roce 2020 v Africe a Asii většina obyvatel na venkově. Tyto kontinenty ale zažívají obrovskou míru populační expanze a jejich města rostou raketovým tempem. Do roku 2050 bude žít 60 až 70% rozvojového světa v metropolích a megalopolích, tedy městských oblastech s více než 10 miliony obyvatel. Ve vyspělých zemích bude v roce 2050 žít ve městech dokonce 80 nebo 90% obyvatel. A OSN předpovídá, že města po celém světě budou domovem 6 miliard lidí. Města byla od nepaměti hlavními tahouny ekonomik, spotřebiteli energie, ale také znečišťovateli. V současnosti jsou zodpovědná za více než 2/3 světové produkce skleníkových plynů. Hrozba globální energetické krize, spojená se změnou klimatu, vyžaduje inovace v energetických odvětvích a změny k zodpovědné spotřebě v globálním měřítku. K tomu, aby byla zajištěna životaschopná, zdravá a ekologická budoucnost, svět potřebuje radikální změny v chování lidstva a okamžitý přechod na obnovitelné zdroje energie. Já myslím, že lidstvo se nachází v současné době na bodu zlomu, kde je potřeba něco s přírodním prostředím kolem nás, něco začít dělat a ne jenom něco na papíře, ale prostě přistoupit k tomu systémově. Dřív nám stačily opatření stavebně technického charakteru, ekonomicko-provozní, ale jsme v situaci, kdy si najednou každý z nás musí uvědomit tu změnu, ten svůj osobní přístup, změnu myšlení. My jsme se dostali do fáze, kdy změna klimatu neskutečným způsobem ovlivňuje nejenom to okolní prostředí kolem nás, ale vlastně to vlastní klima ve městech. Málo kdo si uvědomuje, že 75% vyprodukované energie v Evropské unii spotřebovávají právě města. Z toho budovy spotřebovávají 40%. Doprava činí 32% a nějaký 28% činí průmysl. Takže když porovnáme to, co spotřebovává průmysl a co spotřebovávají budovy, tak proto je potřeba se tomu takhle začít věnovat. Začít uplatňovat víc ty prvky zelenomodré infrastruktury, kdy zavádíme vlastně ta jemná klimatická environmentální opatření do měst v podobě vodních prvků, zeleně. Když se bavíme o těch samotných budovách, tak možná bychom si řekli, tak stačí třeba, nevím, mít méně spotřebičů, mít méně techniky, technologií vlastně v těch domech a bude to stačit na to, aby ty domy byly úspornější, ale není to tak, protože 80% vlastně veškeré energie, kterou budovy spotřebovávají, spotřebováváme na to nejzákladnější, to znamená na topení a na chlazení. Pojem udržitelnost a šetrnost se začíná objevovat v těch konceptech urbanismu už na začátku 20. století. Souvisí to s místy, kam se postupně města rozšiřovaly, s místy, které byly propojené na přírodní zdroje, například na vodní prvky v tom městském plenéru. A tam už se začíná objevovat přístup k šetrnosti, to znamená využívání těch zdrojů, co nejmenší dopad té budovy do životního prostředí. OSN uvádí, že do roku 2030 se očekává zvýšení globálních požadavků na energii o 60 až 85%. Podle doporučení Mezivládního panelu pro změnu klimatu IPCC
snížení emisí a omezení globálního oteplování planety bez okamžitých opatření nedosáhneme. Evropa se k dosažení klimatické neutrality do roku 2050 zavázala v zelené dohodě pro Evropu. Pro někoho může být překvapivé, že budovy, které stojí na místě, nějak výrazně ovlivňují životní prostředí. Takzvaná uhlíková stopa u nich totiž zůstává tak trochu skrytá. A ukazuje se až ve chvíli, kdy si chceme zatopit nebo třeba nabít mobil. Ta energie, kterou v těch domech spotřebováváme, tak znamená produkci skleníkových plynů, zejména tedy toho CO2, o kterém se tak často mluví. Budovy se podílejí na jeho tvorbě zhruba 1/3 a je to mnohem větší podíl, než jaký má třeba průmysl, který vytváří asi 20% té produkce skleníkových plynů. A dokonce je to méně, než vytváří doprava, která včetně té letecké, tak znamená asi 25% skleníkových plynů, které tady v Evropě vytváříme. Přestože ve městech hraje hlavní roli výroba energie z fosilních paliv, stále více se ukazuje, že udržitelná energie je pro budoucnost jedinou možnou alternativou. Pařížská dohoda, kterou podepsalo 194 zemí světa a Evropská unie, si klade za cíl omezit produkci CO2 z lidských zdrojů a udržet růst průměrné globální teploty pod 2 stupni Celsia oproti období před průmyslovou revolucí. Zelená dohoda pro Evropu, takzvaný Green Deal, která na Pařížskou dohodu reaguje, má ambice jít příkladem v boji proti klimatickým změnám a chce Evropu dovést do roku 2050 k dosažení uhlíkové neutrality. Pokud se Evropská unie chce bavit o tom, že někdy do roku 2050 chce být uhlíkově neutrální, to znamená neprodukovat žádný nadbytečný oxid uhličitý, tak nemůže nechat stranou i budovy. Protože budovy jsou vlastně největším spotřebitelem energie v Evropské unii. Spotřebovávají 40% veškeré energie, která se v Evropské unii vyrobí. A z tohoto důvodu vlastně nemůžeme bez toho, abychom něco dělali se spotřebou budov, dosáhnout těch cílů, které jsou nastaveny. Společná energetická koncepce Evropské unie spočívá ve zvyšování obnovitelných zdrojů v energetickém mixu, přičemž cílem je snížení emisí CO2 ekvivalent až o nějakých 55% do roku 2030 v porovnání vlastně s emisemi produkovanými v 90. letech. Jako kontinent bychom měli dosáhnout uhlíkové neutrality v roce 2050. A máme tam přestupný rok 2030, kde bychom měli dosáhnout jako Evropa o 55% emisí méně ve vztahu k roku 1990. Ten Green Deal je v podstatě investiční plán, který zahrnuje základní podporu sektoru nejenom ze stavebnictví, ale i z ostatního průmyslu. A je to v současnosti největší historický plán od druhé světové války. Energetika České republiky v drtivé většině pracuje se zdrojem černého hnědého uhlí. A jak víme, i uhelná komise Evropská unie směřuje oklonu tohoto de facto nečistého zdroje. Těch kapitol, které sledujeme v Green Dealu, je větší řada, nicméně bych upozornil na 2 kapitoly. Rozvoj cirkulární ekonomiky. Máme veliké problémy už se získáváním primárních zdrojů, s jejich těžením, s otevíráním nových nalezišť a musíme se připravit na to, že stavební odpad tvoří více než 30% veškerého odpadu průmyslového. Pojďme ho zpátky využít ku prospěchu a znovu k budování nějakých nových produktů a děl. A druhá věc je cesta k nízkouhlíkové energetice, která, jak sledujeme, tak pozemní stavitelství zasáhne zcela jistě. A je tam obrovská příležitost, řekl bych skoro obchodní příležitost století a zároveň je to umně propojená. Ta environmentální stránka s ekonomickou stránkou se velmi dobře propojuje. Tam já vidím velikou příležitost pro firmy ze stavebnictví. Je tedy jasné, že cesta k omezení produkce CO2 začíná u energetiky. Kde se ale vlastně bere energie pro města? V Česku se ročně vyrobí kolem 80 terawatt hodin elektrické energie.
Čistou spotřebu přitom pokryje produkce z tepelných a jaderných elektráren, tedy fosilních paliv a jaderných zdrojů. Podíl obnovitelných zdrojů se pohybuje řádově v jednotkách procent. Podstatnou součástí infrastruktury ve městě a v obci tak je energetická stránka věci. Samozřejmě, že je důležité voda, odpady, všechno, ale přeci jenom ta energetika je vždycky srdcem toho celého, protože bez energetiky by ty ostatní věci taky nefungovaly. Primární energie je energie, která neprošla žádným procesem transformace. To znamená, vlastně nic jsem s ní nedělal, abych ji mohl spotřebovávat. A my ji dělíme na obnovitelnou a neobnovitelnou. Neobnovitelná je energie z fosilních paliv, jako je zemní plyn, ropa, uhlí, patří tam i jaderná energie. Obnovitelný, to už asi je známější, to je vlastně energie větru, slunce, vzduchu, země. Takže takhle to dělíme. Zodpovědnost za energetickou náročnost budov ve městech jde často za samosprávami. Ty disponují desítkami nebo i stovkami nemovitostí. Administrativních, vzdělávacích, společenských nebo sportovních. K jejich správě by mělo patřit řízení energetiky odborníkem, který může přinést velké úspory. Tak energetický management je proces neustálého zlepšování hospodaření s energií. V poslední době se používá i často na městech, ve městech a obcích. Jde o to, že nějakým způsobem už nejste pouze to město nějakým zákazníkem, který pouze platí výdaje za energie, ale snažíte se energii spořit a snažíte se nějakým způsobem vyrábět i obnovitelnou energii z místních zdrojů. A jde o to, aby se na městě nějakým způsobem sbíraly údaje o spotřebě energie, o potřebě energie a nějak se v podstatě tyhle ty toky dávaly dohromady. Vlastně energetický manažer by měl v prvé řadě hledat úspory ve spotřebě energie a zvyšovat výrobu energie z obnovitelných zdrojů, aby vlastně těch externích energetických zdrojů, těch třeba neobnovitelných, bylo ve městě co nejméně. Řeknu konkrétní příklad, pokud jde spoustu investic do veřejného osvětlení a vy zjistíte, že veřejné osvětlení je třeba 0,5 celkové spotřeby energie v rámci města, tak určitě by mělo smysl zase dá třeba více peněz nebo připravit více projektů i v jiných sektorech, ve sektorech budov, v sektorech služeb a tak dále. Nemá úplně smysl ušetřit třeba 1-2 miliony na investici při nějaké rekonstrukci a pak platit za provoz mnohem více, než kdybyste ještě teda udělal nějaká dodatečná opatření, takže měl by se počítat vlastně ten life cycle cost, vlastně celkové náklady, vlastně životnosti toho projektu, které pak když tam máte nějaká energetické úsporné opatření, jsou samozřejmě lepší. Teďka v současné době může být nějakých odhadem 20-25 měst v České republice, které mají nějakého energetického manažera, který se tady těm věcem věnuje. No, tak myslím si, že město od určité velikosti by toho manažera mělo mít právě proto, že on jim vlastně prioritizuje ty projekty energetické a vlastně jim šetří významně i provozní výdaje, takže se i je schopen sám zaplatit, není to nějaká další administrativní pozice. Pokud nějakou investici zrealizujete třeba o 2-3 miliony dražší a během životnosti té technologie nebo toho opatření vám ušetří nějakých 15 milionů navíc, tak je samozřejmě lepší realizovat tuhletu investici, než šetřit na těch investičních nákladech, což často se při tom rozhodování právě na těch městech, obcích neděje. Je třeba říci, že města v současné době příliš efektivně energii neužívají, protože nemají dostatečné, neuplatňují dostatečné nástroje k efektivnosti užití energie a často chybějí i peníze na opatření, která by mohla zlepšit tuto efektivitu. Takže je jasné, že ta města, která se budou orientovat na systém energetického managementu, tedy na nějaké průběžnou kontrolu
toho, jak se s energií nakládá, tak ty budou mít výhodu, budou vědět, kde jsou mimo optimální stavy v užití energie a jaké příležitosti ke zvýšení užití energie je možné dosáhnout a za jakých podmínek, to znamená, kolik to bude stát a jaké efekty to přinese. Města řeší energetický management především z těch důvodů, že jim jde o náklady, takže každá úspora, pokud je efektivní, tak přinese samozřejmě i do kasy toho města i úsporu hodnotovém vyjádření. Energetický audit sleduje užití energie ve zdrojích energie, v distribučních systémech, v budovách a v technologiích, ale také v dopravě, což je v současné době novinka, že energetický audit tedy obsahuje i dopravní prostředky. Energetický management zdaleka není jen pro velká města, jako je třeba Praha nebo Brno. V Česku je už i řada menších měst a obcí, kterým pomáhá vydat se na cestu k udržitelnosti. Jedním z nich je i středočeské Kladno. Město známé pro svou minulost v hornictví a v těžkém průmyslu. Město Kladno v roce 2021 připravilo celkovou strategii pro novou energetickou politiku. Bez strategie se velmi těžko plánuje. Máme tam rozbor určitých priorit, ale taky zdrojů energie, které jsou nesmírně důležité na zmapování a nějaké plánování různých opatření. Město Kladno vlastně bere energii z místní teplárny, která vlastně drtivé většině pracuje se zdrojem na černém uhlí. A jak víme, tak ten trend směřuje od odklonu uhlí a zavádění do energetické bilance, do energetického mixu jiné zdroje, například obnovitelné zdroje energie a tak dále. Město Kladno vlastně letos představilo celkovou strategii pro novou dekádu do roku 2030, ale dívali jsme se až za rok 2050, což je trošku luštění z křišťálové koule. A samozřejmě primárním pohledem bylo se podívat, jak je možné černé uhlí nahradit jinými zdroji. Těmi novými zdroji samozřejmě můžou být obnovitelné zdroje energie, ať už ze sluníčka, to znamená instalace fotovoltaických elektráren, ale taky debatujeme možnost třeba spalování odpadů a pro energetické využití, to znamená komunikujeme například s teplárnou nebo s dalšími firmami, aby se nějaké takové zařízení zvážilo nakladně realizovat. Novou celkovou strategii města jsme stavili v rámci mezinárodního projektu Sparsk, v rámci něhož velmi intenzivně spolupracujeme s ČVUT a USIBem. Pro nás univerzita a podobní partneři jsou nesmírně důležití, protože se umí podívat na ty věci jinak. A zároveň kromě celkové vize jednotlivých priorit se díváme na konkrétní projekty. Těmi konkrétními projekty může být energetické úspory v budovách, takže pracujeme na celkovém konceptu EPC modelu, to znamená podívat se na budovy, rekonstruovat je, ale dívat se na ně komplexně. Komplexně znamená podívat se na jejich uživatele, na jejich komfort, aby jsme nejenom nezateplili budovy, ale aby se jim dobře dýchalo, aby měli perfektní klima, aby se tam cítili dobře v těch budovách. V rámci těch budov samozřejmě uvažujeme o instalaci fotovoltaických panelů na střechy. Aktuálně to mapujeme a díváme se na efektivitu využití tady toho zdroje, případnou distribuci v rámci budovy. Nicméně samozřejmě třeba v kontextu škol a výtěžnosti během letních prázdnin se musíme velmi dobře zvážit poměr investic, návratnosti a využití té energie. Dalším takovým velkým projektem je zavádění elektromobility ve městě. Zde velmi intenzivně spolupracujeme vlastně s dodavatelem dopravy Arrivou a už dneska máme na stole celkový kontext zavádění dvou hlavních linek, včetně výstavby rychlodobíjecí infrastruktury na Točnách a pevně věříme, že v horizontu 2, 3, 4 let se nám podaří vlastně naplnit i závazky Evropské unie na nízkoemisní a bezemisní dopravu ve městě. V rámci mezinárodního projektu máme jeden velký úkol, relativně je to velký trend dneska v Evropě a to je takzvaný koncept Positive Energy District, městská čtvrť s energetickou pozitivitou, která to znamená, že více vyrobíme, než spotřebujeme. Takovou lokalitu plánujeme na sportovních areálech s letiště a už dneska vlastně realizujeme dílčí projekty například na zimním stadioně Kladno, kde se díváme na úspory energie, zároveň plánujeme
a pracujeme na výměnu energetického centra, kde dojde výměně technologií, chlazení a zároveň propočítáváme velmi intenzivně využití odpadního tepla, které by, pokud to dobře dopadne, může dodávat energii klidně pro 4 velké výškové budovy pro bydlení. Nám extrémně pomáhá se na to dívat komplexně a strategicky, proto jsme se nejdřív rozhodli vlastně zmapovat všechny data na městě, podívat se na spotřeby, podívat se na distribuci. Zároveň jsme zavedli velmi inteligentní software na energetický management, kde na 1, 2, 3 kliknutí uvidíte veškeré informace nejdřív za budovy, ale následně budeme chtít pracovat s daty dál. Je to propojené třeba i na burzu, nákup energií, na revize a tak dále. V roce 2030 jsme si stanovili cíle snížit emise až o 40% zhruba a energetickou náročnost až o 30%. A tohle budeme chtít dosáhnout právě konkrétními velkými nebo malými projekty. Zároveň se díváme až do roku 2050 a to je pro nás velmi složité, byť Evropa sama o sobě strategicky hovoří o uhlíkové neutralitě. Nicméně v kontextu odklonu uhlí, ekonomiky, nejasné jaderné politiky je velmi složité pracovat s tímhle horizontem, ale my se o to snažíme a budeme postupnými kroky k tomu směřovat. Ani pro Kladno tedy není úplně jednoduché na Green Deal zareagovat tak zásadními změnami. Díky propojení s dalšími městy v Evropě má ale oproti jiným městům velkou výhodu. Získává cenné know-how od měst, která jsou v procesu transformace mnohem dál. A právě sdílení informací a dat je pro efektivní přechod k udržitelné energetice klíčové. Česká republika se poslední dobou velmi inspiruje zahraničím. Spousta měst dělá zahraniční projekty. Já bych řekl, že to je nejlepší způsob, jak se naučit jinak realizovat ty věci. Nastartovat naši práci vlastně nám pomohl mezinárodní projekt, který nám přinesl kapacity, přinesl nám experty, přinesl nám jiný pohled, přinesl nám spolupráci. Taky jsme založili celkovou energetickou platformu, kde máme i místní firmy, máme tam výzkumné organizace, ale i partnery třeba na národní úrovni, jako je ČSSK, Českomoravská záruční rozvojová banka a tak dále. A to je velmi důležitý faktor, který se neúplně děje v ostatních částech České republiky. A co si budeme povídat, přece jenom to energetika ještě se není ještě priorita pro všechna města. Je to něco dlouhodobého, těžko uchopitelného a zároveň asi i města a obce drtí dennodenní operativa, běžné problémy, komunikace s občany, což jsou také důležité věci. Ale je potřeba opravdu začít pracovat strategicky s dlouhodobým výhledem. Jedním z nejdůležitějších předpokladů na cestě k udržitelnosti je přechod na obnovitelné zdroje energie. V našich podmínkách se nabízí fotovoltaika, větrné a vodní elektrárny. Jsou ale i další možnosti. Každý Čech ročně vyprodukuje přes 3,5 tuny odpadu. A existují způsoby, jak jej přeměnit na energii. Nejznámější je jeho spalování ve spalovnách. Ale přicházejí i nové a velice slibné technologie. Bioplynová stanice ve Vyškově vsadila na výrobu zemního plynu. Máme pilotní projekt svozu gastroodpadů přímo vlastně z domácností, kde jsme rozmístili 40 popelnic, které postupně svážíme do naší bioplynové stanice. A postupně vlastně, tak jak ten projekt se rozjíždí, tak je vidět, že lidi si vlastně na to třídění zvykají a tak, jak jsou zvyklí třídit plasty, kov, sklo a papír, tak postupně začínají separovat i tu biologickou složku, ze který v přilehlé odpadové bioplynové odpadářské stanici vyrábíme elektřinu, teplo a zemní plyn. A naším cílem v tuto chvíli je rozšířit kapacitu této stanice na zpracování většího množství odpadů a vlastně zahájit spolupráci s většími městy, jako je například Brno, ve svozu odpadů přímo vlastně od domácností a následně výroby elektřiny, tepla a zemního plynu. Velký potenciál vnímáme právě v zemním plynu, který je možnost těchto odpadů vyrobit, což je vlastně věc, kterou za EFG děláme jako jediný a první v České republice a rádi bychom to právě rozšířili do dalších projektů, které budou poblíž měst a tento zemní plyn je možné využívat například jako alternativní pohonnou hmotu, na kterou mohou jezdit autobusy.
V řadě českých měst dneska už autobusy na CNG jezdí, přičemž ale bavíme se o fosilním zemním plynu s tím, že náš zemní plyn vyrobený z odpadu má až 80% nižší emisní stopu než právě ten fosilní. Čili tady lze vlastně významně přispět, řekněme, k energetické koncepci Evropské unie a ke snížení emisí oxidu uhličitého. Cesta k udržitelnosti je plná překážek a výzev. Na svém konci má ale připravenou řadu odměn. Hlavní je pozitivní dopad na životní prostředí, ale i finanční úspory za získanou energii a také její nižší spotřebu. V Česku je proto k dispozici celá řada podpor a dotačních programů. Národní program životní prostředí, Nová zelená úsporám, dotace na výměnu kotlů a zavedení ekologicky šetrných způsobů vytápění. Obrovským akcelerátorem těchto změn jsou přicházející finanční prostředky vlastně z Evropské unie, teďka v podobě modernizačního fondu, národního plánu obnovy, operačního programu životní prostředí. A to jsou všechno finanční prostředky, které jsou nejenom do těch strukturálně postižených regionů, jako je Moravskoslezský kraj, Karlovarský a Chomutovsko-Ústecký, ale vlastně plošně po celé České republice. Pravda je, že většina projektů, která směřují k úspoře energie, jsou využívána v oblasti různých dotačních titulů a když by tyto tituly nebyly, tak ty města pravděpodobně neseženou peníze, aby mohly zainvestovat z vlastních prostředků. Udržitelné projekty jsou v dlouhodobém horizontu přínosné pro jednotlivce, města a celou společnost. Obrovské počáteční investice jsou ale mnohdy pro investory velkou překážkou. A tady přichází na řadu koncept vhodný nejen pro firmy, ale zejména pro města a obce. Energetická služba se zaručeným výsledkem. EPC projekty je taková speciální skupina projektů energetických úspor, kde vlastně ten zpracovatel, ten, kdo dodává tady tenhle ten projekt, tak ručí za to, že dosáhne nějakých úspor, které předem spočítal a na kterých jste se vlastně předem dohodli. Je to velmi dobrá varianta, přirovnal bych to třeba k hypotéce. Když vlastně víte, že potřebujete dělat ty energetické úspory, ale zároveň nemáte dost našetřeno, abyste to mohli udělat za své peníze teď hned, tak EPC projekt je skvělý v tom, že díky tomu, že ty úspory tam jsou garantované, tak ten zhotovitel je velmi často ochotný i ty úspory zafinancovat na tom začátku a potom je nechat splácet z těch úspor, které v těch následujících zhruba, u nás se to pohybuje kolem 10 let, tak ta budova v tom vašem vlastnictví dosahuje. Je to koncept, který vznikl ve Spojených státech někdy v 70. letech v reakci na ropnou krizi, kdy byla společenská objednávka na propojení veřejného sektoru se soukromým sektorem. Hledal se prostě způsob, jak ten soukromý sektor může pomoci veřejnému. A byla tam vlastně i nějaká motivace využít i soukromého financování, ale hlavně toho soukromého know-how odborných soukromých firm. Neznám projekt, který by se nepovedl. Že opravdu to přináší maximální míru úspor při optimálním vynaložení investičních prostředků. Zájmy obou stran jsou vlastně stejné. Maximalizace úspor při optimalizaci investice. To je v pořádku. No a teď jde o to, všechno má své pro a proti. Těch pro je v tomhle způsobu asi víc, že vlastně někdo za mě zainvestuje, ono se mi to vrací. Už jsem slyšel termín, že je to až skoro perpetuum mobile, že vlastně do toho nemusím vynaložit prostředky. A když se ten projekt dobře připraví, tak vychází vždycky velmi dobře. U EPC projektů nejsou prakticky nikdy více náklady, což u standardních investičních projektů je skoro vždycky. A tady ne, protože ta ESCO firma to má od začátku až do konce. Už od projektu, od návrhu vlastně, to znamená, nemá na koho svádět, že to neudělala dobře.
EPC projekty jsou vhodné zejména pro větší realizace. To znamená, že na úplně malinké projekty typu rodinný dům, tak tam se prostě nevyplatí nasadit tu armádu techniků, kteří prověřují ty technologie a dávají vlastně dohromady ten komplex té nejvyšší úspory, která je možná. Dokonce se to nikdy nevyplácí ani na jednotlivých budovách třeba menších samospráv. Tady to má jednoduché řešení, že ty EPC projekty pro ty menší obce tak jsou většinou na více budovách v té dané obci a vlastně teprve dohromady to vytváří ten celek, který potom vychází jak v těch úsporách, tak i vlastně v té ekonomice toho nasazení, toho know-how, toho experta, který to zpracovává. Ty projekty jsou z podstaty vhodné pro každého, kdo má nějakou budovu z historií, případně i nějaký provoz nebo výrobní linku, to je úplně jedno. Prostě všechno, co spotřebovává energii a je tam známka vidět toho, že to je nehospodárné a že by se to přes investice dalo změnit a dá se tam dosáhnout úspory, tak každý takovýto případ je potenciálně pro EPC vhodný. EPC projekty jsou určené vlastně pro jakékoliv typy subjektů, které dokážou prokázat právě tu stabilitu, aby bylo jasné, že vlastně v těch 10 letech třeba budou mít ty prostředky, kterými uhradí tu jakoby splátku, dejme tomu. To znamená, můžou to být primárně samosprávy nebo vůbec veřejná správa, kde je jasné, že to rozpočtové financování tu stabilitu poskytuje ve velké míře, ale nejsou vyloučeny ani podnikatelské subjekty, které mají nějakou historii, mají nějaký majetek a tím pádem jednak mají tu potřebu na tom majetku dělat ty energetické úspory se zárukou a na straně druhé jsou pro toho zhotovitele, případně pro tu banku, vlastně důvěryhodným partnerem pro to financování. Tady v Čechách právě máme takovou specialitu, že tady skoro všichni zákazníci chtějí, aby ten projekt byl samofinancovatelný. Aby se řeklo, že třeba máme na to 10 let, to se dá tak smlouva podepsat na 10 roků, a za těch 10 let chtějí, aby to všechno bylo s rezervou splaceno jenom z garantovaných úspor. Tím pádem vlastně se trošku vymezí i to řešení. Až vlastně donedávna, kdy toto byla dost důležitá a častá podmínka zadavatelů, tak ty projekty se řešily primárně na technologických zařízeních budov. Neřešilo se vůbec zateplení nebo výměna oken, konec konců na to tady byly dotační programy a nebylo to úplně potřeba spojovat. Dneska vidíme, že se to mění a taky díky změnám vlastně v dotační politice to EPC se začíná dělat komplexně, včetně toho zateplení. Tak se to dělá v Německu vlastně od samého začátku s tím, že tam prostě jsou ti zákazníci smíření s tím, že se nezaplatí celý projekt jenom z úspor, ale hledají takové řešení, takové dodavatele, který má nejlepší vlastně poměr investice úspora. V Čechách jsme šli jinou cestou, tady opravdu těch projektů deficitních takzvaně je minimum, i když i tady se to občas děje, ale je to třeba tak 5-10 maximálně procent těch projektů, co znám, tak byly řízeně deficitní od začátku. Existuje nedůvěra vůči EPC projektům ze strany těch potenciálních klientů, protože nedůvěřují, že ten projekt bude skutečně tak dobře připravený a zrealizovaný. A ono to vzniká z nějakých důvodů, které už jsou za náma dálo, že zkrátka se poradenství nedůvěřuje nebo vůbec sem přístupům. Velmi důležitá věc u EPC projektů a taková bariéra poměrně velká je v tom, že trvají 8, 10 i 12 let. A to je o mnoho déle, než je jedno volební období, teď myslím u měst, obcí, krajů. A bohužel politici poměrně obtížně dohlídnou za to své volební období. Existuje plno vlaštovek, kdy opravdu jsou zodpovědní politici a snaží se hledat způsoby, ale bohužel pořád ještě jsou to vlaštovky a tahle ta metoda EPC je opravdu jedinečná tím, že vyváží zájem
obou stran na stejnou míru, jak toho klienta, to znamená toho města, tak toho dodavatele té ESCO firmy. Vraťme se nyní zpátky na začátek. Kolem roku 2050 mají žít ve městech 3/4 světové populace. A na Zemi bude v té době skoro 10 miliard lidí. To znamená, že města po celém světě budou muset pojmout více obyvatel, než kolik jich bylo na celé planetě v roce 2000. O hledání cest k udržitelnosti ve městech se snaží Organizace spojených národů na několika frontách. Nová agenda pro města, kterou OSN přijalo už v roce 2016, stanovuje standardy a principy pro plánování, výstavbu, správu a rozvoj městských oblastí a podpory využívání čisté energie. A zároveň zdůrazňuje vazby mezi udržitelným urbanismem, tvorbou pracovních míst, ochranou ekosystémů a zlepšenou kvalitou života. Program OSN pro lidská sídla Habitat klade důraz na smysluplné využívání přírodních prvků, parků, stromových alejí a dalších zelených ploch, aby si města uměla lépe poradit se skleníkovými plyny a stala se ekosystémy sama o sobě. V roce 2050 bude žít ve městech více než 80% evropské populace. A tato města spotřebují mnohem více energie než dnes, vytvoří více odpadu než dnes a vypustí do ovzduší více škodlivých látek a emisí CO2. Ale nemusí tomu tak být. Pokud nechceme předat našim dětem svět v horším stavu, než ve kterém jsme ho dostali od našich rodičů, musíme začít jednat. Tam, kde žijeme. Ve městech, která jsou naším domovem. Jak tedy bude vypadat ideální město budoucnosti? Já si myslím, že takové moderní město za 100 let a jeho energetická koncepce by měla spočívat v tom, že skutečně bude využita veškerá plocha, kde bude možno vyrábět elektřiny z fotovoltaiky, ať už se bavíme o střechách, případně fasádách. Zároveň takové město by mělo generovat minimální množství vlastně odpadů. S tím, že ten odpad by právě měl být recyklován, znovu využíván a energeticky využit. Čili takové moderní město by mělo mít poblíž, řekněme, i odpadovou bioplynovou stanici, která by dokázala v podstatě z toho odpadu tedy vyrobit něco užitečného. Domnívám se, že v nejbližší budoucnosti, a to velmi blízké, v horizontu možná už let, začneme věci více sdílet. Přestaneme řešit takový ten individualismus, nebude potřeba mít každý, abychom měli své auto, každý ten svůj dvoreček, ale budeme žít více pospolitě a to, že budeme ty věci sdílet, nám umožní, aby tady žilo více lidí na menším z prostoru, spotřebovali jsme méně energií, méně věcí, ta spotřeba obecně se snížila a tím celý ten náš život měl menší dopad na životní prostředí, protože ona se ten dopad se nám kontinuálně zvyšuje, tak jak pořád se nám zvyšuje ta naše spotřeba. Tak musíme začít přemýšlet o tom, jak toto vše snižovat u každého toho výrobku, který si kupujeme, který používáme, ale i to, jak ho používáme. A tam to obecné sdílení a ta nastupující generace 20. 30. najednou už teď chce žít, ale nemá k tomu ty prostředky. Tak třeba i na nás stavitelích je to, abychom jim umožnili, aby mohli žít jinak. A je to taková, až bych řekl, nastupující revoluce. A my jsme tady proto, abychom tuto revoluci pozitivně vnímanou umožnili. Městská doprava po celém světě bude muset v blízké budoucnosti projít zásadními změnami, aby dokázala pomoci městům ve snižování jejich uhlíkové stopy. Elektromobilita, sdílená doprava, autonomní řízení a nové formy hromadné i nákladní dopravy. To vše se neobejde bez velkých investic do infrastruktury, nových technologií a řešení. Ale hlavně odvahy hledat nové cesty a úspěšně je uvádět do života. Odměnou budou čistější, klidnější a zdravější města. Města, která zde zanecháme příštím generacím. S vývojem technologií a potřebou změn přichází nové a nové vize ekologických měst budoucnosti z celého světa. Některé končí na papíře, jiné jsou s odvahou realizovány.
Jedním z nich je třeba projekt nového hlavního města jeho indického státu Andhra Pradesh. Místní vláda oslovila slavné architektonické studio Normana Fostera, aby navrhlo jeho centrum, které bude nejen architektonicky unikátní a moderní, ale také šetrné k životnímu prostředí. Energeticky, dopravně a urbanisticky udržitelné. Ateliér vytvořil studii, která počítá se zelenými plochami parků a náměstí, promenádami pro pěší a cyklostezkami, infrastrukturou pro elektromobilitu, vodními plochami a také solárními panely na všech budovách. Ty mají generovat 70 až 100% potřebné energie. Projekt je ale na místní poměry velmi ambiciozní, složitý a také kritizovaný. Mnohem dál je už realizovaný projekt Masdar City v Abu Dhabi od stejného architektonického studia. Masdar je kombinací moderních technologií a arabské architektury s terakotovými stěnami a arabeskovými vzory. Budovy jsou seskupeny blízko sebe a vytváří úzké ulice, kde je teplota kolem 20 stupňů Celsia. 45 metrů vysoká větrná věž nasává horký pouštní vzduch, ochlazuje jej a do ulic posílá chladivý vánek. To vše bez energeticky náročných klimatizací. Vizionářský přístup Masdaru, respektující moudrost předchozích generací stavitelů, krásu místní architektury a potřeby obyvatel, ostře kontrastuje s výstavbou nákladných a mnohdy marnivých projektů ve městech, jako je třeba nedaleká Dubaj. Jednoho z nejrychleji rostoucích měst světa s umělými písečnými ostrovy, železobetonovými mrakodrapy a mnoha proudovými dálnicemi. Města, které se potýká s vážnými ekologickými problémy, nedostatkem místních zdrojů, jako je voda, jídlo a stavební materiály. Města, ve kterém je výstavba budov rychlejší než výstavba infrastruktury a které je odkázáno téměř zcela na energii z fosilních paliv. Města, které může v budoucnu čelit mnoha nebezpečím, jako je například vzestup hladiny oceánů. Projekt EcoCity 15-milionového čínského města Tianjin je výsledkem spolupráce mezi Čínou a Singapurem a plánuje poskytnout domov více než 350 tisícům obyvatel v nízkouhlíkovém prostředí s rozlehlými parky a zelenými budovami. Svým obyvatelům slibuje energii z obnovitelných zdrojů, šetrné odpadové hospodářství a udržitelnou dopravní infrastrukturu. Na projektu pracuje i britská kancelář Grant Associates, která zvítězila v soutěži na návrh rozlehlého městského parku. Pro příklady udržitelných měst pro budoucnost ale není třeba cestovat tak daleko. Vídeň už několik let vévodí žebříčku měst s nejvyšší kvalitou života. Disponuje rozlehlými zelenými a vodními plochami. Investuje nemalé finanční prostředky do udržitelného rozvoje a urbanismu, čisté mobility, využívání obnovitelných zdrojů a šetrného odpadového hospodářství. Podporuje výstavbu energeticky efektivních budov a také se dlouhodobě snaží snižovat hlukový smog a světelné znečištění města. Dánské hlavní město Kodaň se dokonce vydalo na cestu stát se prvním uhlíkově neutrálním městem na světě. Důraz na ekologii, čistou dopravu a cirkulární ekonomiku je zde přirozenou součástí života od nepaměti. Zdejší radnice se rozhodla nahradit dosluhující spalovnu odpadu novou. A místo toho, aby ji schovala na okraji města, ji postavila v samotném centru, téměř v sousedství budovy opery a královského paláce. Stavba je architektonickým skvostem. Kromě toho, že její fasáda je zároveň nejvyšší lezeckou stěnou světa a střecha budovy disponuje běžeckými stezkami, vyhlídkami a sjezdovkou, je Copenhill nejčistější spalovnou na světě. Disponuje mnoha revolučními technologickými řešeními, která jsou šetrná k přírodě i obyvatelům Kodaně. Ve Švédsku pochází většina energie z jaderných zdrojů a země postupně odstraňuje ze svého energetického mixu veškerá fosilní paliva. Třetí největší švédské město Malmö se vydalo inovativní a velmi ambiciozní cestou k energetické nezávislosti a k čisté energii. V bývalé loděnici radnice nechala postavit byty pro 10 000 obyvatel a také kanceláře pro více než 20 000 zaměstnanců. V této čtvrti je poháněno obnovitelnou energií ze solárních, ale hlavně větrných elektráren, naprosto všechno. Město,
které leží vysoko na severu a nemá tolik slunečních dní jako města na jihu Evropy, využilo příznivých větrných podmínek svého okolí. Rozmístilo desítky větrných turbín na pobřeží, ale i v moři, kde se nacházejí celé větrné farmy. Malmö uplatňuje kromě toho velice přísná pravidla pro nakládání s odpady, snižuje osobní dopravu a podporuje místní biodiverzitu. Tato městská strategie by mohla být vzorem pro budoucí šetrná a zdravá města s podobnými přírodními podmínkami po celém světě. Island je známý po celém světě svou geotermální energetikou. A právě díky ní je hlavní město Reykjavík jedním z lídrů všech žebříčků měst, využívajících obnovitelné zdroje energie. Stejně tak jako celý Island, i Reykjavík se spoléhá na vodní a geotermální elektrárny, které více než 120 tisícům jeho obyvatel poskytují veškeré teplo, elektřinu a teplou vodu. Radnice ale plánuje, že se do roku 2050 oprostí od fosilních paliv zcela. A posledním kouskem této energetické skládačky z obnovitelných zdrojů má být vodíková energie. I když je Island možná malá země, jeho energetické ambice jsou velké. Jako všechny skandinávské země, i Norsko klade od nepaměti velký důraz na šetrný přístup k životnímu prostředí. 90% budov v jeho hlavním městě je vyhříváno obnovitelnými zdroji energie, především biometanem z odpadu. A vedení města si vytyčilo dosáhnout 100% v nejbližších letech. Oslo kromě toho používá inteligentní systémy veřejného osvětlení. Ty upravují výkon v závislosti na počasí a aktuální dopravní situaci a výrazně tak zlepšují energetickou bilanci města. Oslo věří, že do roku 2030 sníží emise oxidu uhličitého o 50%. A celé Norsko má v plánu být do roku 2050 zcela uhlíkově neutrální. Paříž se rozhodla jednou provždy vyřešit své problémy s dopravou. A vyhlásila takzvaný program 15-minutového města. Cílem je nejen výrazně snížit emise CO2 a omezit automobilovou dopravu, ale zajistit, aby její obyvatelé měli veškerou občanskou vybavenost ve vzdálenosti maximálně 15 minut pěšky nebo na kole. V každé pařížské ulici má být cyklistický pruh. A město, které na jeden den v měsíci zakázalo ve svých ulicích automobilovou dopravu, a na některých nábřežích ji zrušilo úplně, chce ze svých ulic navždy odstranit 60 tisíc parkovacích míst. Nahradí je místy k odpočinku, parky a dětskými hřišti. 15-minutové město také počítá s polyfunkčním využitím svých budov. Školy mohou například o víkendech sloužit k různým mimoškolním aktivitám. Paříž není prvním městem, které přijalo tento hyperlokální koncept. Melbourne už také úspěšně testuje model 20-minutových čtvrtí a dokonce jej integruje do svého městského plánování. Tento koncept vychází z myšlenky, že město nejsou jen budovy a ulice, ale hlavně lidé a jejich sociální vazby. Také na americkém kontinentu se řada měst vydala na cestu k udržitelnosti. Kalifornské město San Diego v současnosti získává téměř polovinu své energie z obnovitelných zdrojů a do roku 2035 chce dosáhnout 100%. K tomuto roku si také klade za cíl výrazně zvýšit podíl elektromobility, zmodernizovat budovy, zvýšit jejich energetickou efektivitu a razantně snížit objem odpadu na skládkách. Vedení města kromě toho úspěšně motivuje své obyvatele k pěší, cyklistické a hromadné dopravě, což se u tak rozlehlého amerického města s rozsáhlou sítí dálnic zpočátku jevilo jako jen těžko realizovatelné. Další kalifornská metropole San Francisco zvolila jiné priority. Jedno z nejzelenějších měst Severní Ameriky se kromě problematiky kvality ovzduší, emisí uhlíku a šetrnosti budov zaměřilo také na ekologickou likvidaci svého odpadu. A z 80% ho recykluje. I když jeho plán dosažení nulového odpadu do roku 2020 nevyšel, město se ho nevzdává a pokouší se o něj dál. San Francisco bylo nejen úplně prvním americkým městem, které zakázalo používání plastových tašek, ale zdejší obchody jako první v Americe zavedly kompostovatelné tašky a také tašky vyrobené z recyklovaného materiálu.
Díky těmto opatřením San Francisco nemusí likvidovat více než 1,5 milionu tun odpadu ročně, což je více než dvojnásobek hmotnosti slavného mostu Golden Gate. Od roku 2009 mají také všechny rezidenční i komerční budovy povinnost mít instalovány úsporné vodovodní baterie. Město tak ušetří miliony litrů vody denně tím, že svým obyvatelům bezplatně nabídne sprchové hlavice s nízkým průtokem, pro vzdušňovače vodovodních baterií a také slevy na výměnu toalet. Také fotovoltaika se u zdejších obyvatel těší popularitě a počet domácností, které využívají solární energii, zdvojnásobuje celostátní průměr. Kanadský Vancouver vyhlásil program Zero Waste 2040, kterým plánuje město dovést k nulovému odpadu. Podpora cirkulární ekonomiky, produkce místních potravin a ekologické zužitkování jejich přebytků jsou jen některé kroky, kterými chce do cíle dojít. Město hodlá ke stejnému roku dosáhnout i nulových emisí všech dopravních prostředků, které se v něm pohybují. A v oblasti výstavby má ambice stát se světovým lídrem v plánování a realizaci udržitelných budov. Vancouver si klade za cíl ještě více podpořit cyklistiku a veřejnou dopravu, aby se staly společně s pěší nejvíce využívaným způsobem cestování po městě. Většina budov, které dnes stojí, a to až 95%, tady bude i v tom roce 2050. To znamená, že ty budovy se musí v průběhu těch let nějakým způsobem měnit tak, aby ta spotřeba těch energií nebyla tak obrovská. Je to určitě snadnější u novostaveb, u nových budov. V tuhle chvíli už nemluvíme ani o nízkoenergetických domech, ani o pasivních domech, ale už mluvíme o energeticky aktivních domech. Takže tam ta příležitost je, ale samozřejmě musíme něco udělat i s těmi domy, které tady jsou, které nejsou novostavbami a které bychom chtěli, aby zůstaly zachovány. Spousta těch starostů nebo hejtmanů realizuje tato opatření, pokud jsou proto zapálení. Ale jinak celkově se dá říct, že legislativa pokulhává za tím, abychom přistoupili ještě intenzivněji k soběstačnosti, k většímu využívání obnovitelných zdrojů. To jsou věci, které se vlastně učíme za pochodu. Já mám dojem, že v mnoha městech a i obcích přeci jenom ty komunální politici mají větší tendenci něco měnit a něco rozvíjet správným směrem. A když už se něco podaří, je určitě dobré to dát na vědomí, aby ti ostatní měli možnost to napodobovat. To je, myslím, velmi dobře. Kde trošku vidím problém, je, že volební období politické je na 4 roky. Ale tato opatření, dejme tomu, 4 roky plánujete, víte, jak je dlouhý investiční proces v České republice, jeden z nejdelších na světě. Takže než to vůbec naplánuju, než to schválím, než to realizuji, tak vlastně do toho mi vstupují nové moderní technologie, které mnohdy to, co jsem naplánoval na začátku, tak nakonec zjišťují na konci, že už vlastně nerezonují s tím, co bych měla využít. Takže v tom to chce z naší strany tu změnu myšlení, abychom byli proaktivnější v tomto přístupu. Já si myslím, že jako pokud bychom to přehlíželi, tak v podstatě jako nastane problém, ze kterého nebude cesty zpátky. A já si myslím, že už v současnosti se bavíme o tom, že vlastně zvrátit, řekněme, nějakou klimatickou krizi bude velmi, velmi náročné a pak, když tomu máme zabránit nebo minimálně to nějakým způsobem zpomalit a udržet vlastně ten růst globální teploty pod 2 stupně Celsia, konec konců tak, jak to vlastně deklaruje Pařížská dohoda, tak nějaká naše činnost ve smyslu ozelenění energetiky je nezbytná a řekl bych, že nám nezbývá nic jiného, než řešit v podstatě nějakou, řekněme, zelenou koncepci obcí, měst a energetiky obecně. Samozřejmě to klima se nezastavuje před hranicemi jednotlivých členských států a vlastně fondy Evropské unie, které k nám přichází, tak nás tlačí k integrovaným řešením, což je jedině dobře, protože nemůžeme ty věci vnímat sektorově, dělat sektorově, realizovat
to tak, jak jsme byli doposud zvyklí. A jedině takto jsme schopni Českou republiku zařadit mezi vyspělé státy Evropské unie, kteří jsou schopni to bohatství, které na svém území mají, tak zachovat a naopak ještě to povýšit na vyšší úroveň s využitím všech synergických efektů. Pohrávání si s představami o budoucnosti měst bylo od nepaměti oblíbenou činností mnoha architektů, umělců a vynálezců. Technologie jsou v těchto schématech často ústřední. Jeví se v nich jako dynamická a zdánlivě nezastavitelná síla, která poskytuje jasná řešení společenských problémů. Ale technologie samy o sobě nás nezachrání. Zjišťujeme, že musíme výrazně přehodnotit způsob, jakým k formování měst přistupujeme. Ideální města budoucnosti si každý představuje trochu jinak. Vždy jsou to ale města udržitelná, odolná, čistá a zdravá. Ve skutečnosti budou ale taková, jaká je zanecháme pro příští generace my všichni.